ty na mě svítí, ale to je jedno. Počkej, jde tam vidět ten obraz? Jo, je tam to, ten počítač. Jo? Dobrý. Už jsem to spustil. Tak dobrý, tak ahoj lidičky, tak teď to bylo trošku trauma s počítačem, ale spíš, no to je jedno, prostě nový svět, dinosauři a abyste viděli co nejvíc obraz. Tak takhle budu hrát a strašně se to seká. To vždycky mě z začátku se to seká, ale tak. Tohle jsem se nezískal, tohle vlastně bylo, když jsem se takhle spawnul, tak to vlastně Elderberry. Ok, nechápu, ale dobře. Nejde to sežrat, jo, protože mám plný. Já jsem si myslel, že to jsou slepice. Kdybych našel slepice, tak není. Ale můj cíl, tohle jsou Minecraft dinosauři, tak jenom vlastně bych tady chtěl najít třeba si v tomhle díle ještě si najít třeba kámen nebo tak. A to je tak všechno, nebo třeba je první iron a tohle nevím, co je. Jezevec. To si odchytím. Já vlastně. Proč mám tak, já nevím proč, ale aha, to tady nejde. Tak ho zkusím zabít. On se podkopává. Chcípni. No dobrý, nic z něj nepadá. Kanec! To je prase. To poznám takhle. Myslím, že to je kanec. A má malý kančate. Prostě malý prasátko. Zabili tady husy asi. Jo, oni tady jsou takový jiný mobové, ale jde proti mně. Jako, co to děláš, kámo? Cipni. Tak aspoň máme žrádílko. To peří asi můžu vyhodit, protože nevím, co se tady z toho dělá. Můžeme se podívat domů. Aha, 156. Tak. Sword. Jde tady něco jako třeba z peří, nebo storm. Aha, super. Ok, takže jo. Dobře. Já si tady ani nenatěžila to. Já si tady ani nenatěžila třeba. A tam je vesnička. Jde vykrást. To bude super. Takže tam najdu dalšího kamce, nebo já se tady úplně jako, já se tady možná zabydlím. A nejdříve vykradu. Husy. Doufám, že jsou pořád rozpíšejí. Ne, asi ne. Aha, tak z nich nic nepadá. Aspoň na rozdíl tady od nich jsou rybičky. Pojď, rybičko. Aha, to jsou jiný rybičky, neznám. To jsou speciální nějaké rybičky. Oar. O'Neill. Dobrý. Vůbec nevím, co to je, ale to je asi dobře. Zkusím se ho opít. Ale co je tohle? To je asi ptáček. Zpěvný pták, no tak zkusím pochodčit. Asi nejde.
Tam je něco. Ok, tak nejdřív jim tady vezmu ryby. No tady mám české. Ok, tady to je hodně. No, a teď si rozkraftíme. Ok, to je hodně. Musím najít ještě další. Tady, že by bylo. Vesničan, pastýř. Nevím, co to znamená, ale jo, on má asi ovečky nebo co. On nic nemá. Je takhle pěkně na nic. Asi tady něco má. Tak tady taky nic nemá. Tak to jsem nečekal. To jsou asi chovné rybičky, ale já potřebuji žrát, takže jen tady jich pár nechám. A co když se pak despawnu? Já tady radši. Ok, tak to je to hlavně. Tady nechám od každého. Aha, tak já jsem to tady vyvraždil. 2, 2 a 2. Tak dobrý. Dejte si na co proč 2, ale třeba strom. To je takový mod, že ho pokácíte rovnou. Aha, to musí jako celý. Takže jedno dřevo se těží docela těžko. Naháníky. No dobrý. Jo, tady budou fosíly, ale já nemám krompáč. Já potřebuji kameny, takže potřebuji tady dřevo. Asi jsem tam ten štílet, přesně nic nevidím. To se mi možná bude hodit. Ty barely nevím, kde jsou to teda. Tady nic nemám. Super, no. Tak to teda nevím, proč tam má, když nic nemám. Si netěžím tak ještě pár kamenů, takže... No to opravím, ale trošku... To bude asi křeček. Jinak nevím co. Čekat Jáchym. No, je tam. Jo, takže. Tak se podívejte, můžete se teď podívat na Jáchym, já si rovnou vykraftím. Pickaxe. To jde jako, nevím kde je, ale... Tam v domečku. Zalezlej, ty. A natáčí s bleskem, takže... No, já mu tam asi právě nechci svítit, no, tak pokračuj. Počkej. Tak to zakryjem. Nevím, co tam jde vidět, ale... Asi nic, ale tak přes kolečko. Já to se jenom odráží. Nice. Mám kompač. Tam hoří. Pravo, tam.
Běžíme tam, běžíme tam, běžíme tam, běžíme tam. Ok, tak to nevím, proč tady to ne, ale tak jako... Aha. Perč. Z toho padá vždycky něco jiného, z tohohle. Ok, tak jo, já už nemám žrát. To si žeru tohle, co? No, to přidává na půlku. Já si vykraftím si chleby. Chleba. Poslední 3. $63 chlebu. Ok, tak to mi vystačí asi na celý hádko. Ne, tak asi ne, tak jako. Teda to je jenom survival. Tak to jsem si trošku zpětl, omlouvám se, ale tak. Nesmím to nesnít. Ještě jeden. Teď mě to asi dohýluje, mě to tam ukazuje, takže to... 1, 2, 3. Proč to tu ještě, kdyby tam bylo hodně fosílí, protože to je takovej tábornický ten, vlastně, že to je táborník a on tam přebýval vlastně a ještě si ho potřebuji vlastně vykraftit. Na dejtyčky dobrý. Začíná s tvýma. Takže dáme si kamenný krumpáč. Já pořád ještě nemám tu sekerku, ale to mi nevadí. Pak si ji vylepším, proto jsem si asi netěšil ty další 3 dobrý. Takže se smívá. To si asi všichni všimli, že se smívá. Ale jo, bylo to hezky, ale nic krásného v tom není. Tady mám bílou tu. Tohle přeměním na bílou. Tuhle kytku. Tohle. 3, protože abych to přeměnil, měl bych bílou postavu. Tak rychle, ale tak... Jo, aha, tady je už je bílá. Bum, bum a bum. No tak bum. Aspoň i maso. Bum. Teď si to vyspat do toho, jo. Nice. To jo, no to je hezký. Příští den se vám vydám. Se vyspím, pak budu pak natěžím fosíly a pak... Aha, to bylo hned. Tam zaplej kapsla. Dobrý. Aha, on to má celý stůl. Aha, já myslel, že to má strakoty. To nevadí. Člověk se někdy splete, Robine. To nejde? Jenom ironovým? To se musíme vydat do té jeskyně. Ne. Počkat, já jsem vyskočil do blok. No, žádná tady nemá ani česku. Aha.
mám dřevo. A tady tohle bude těžký vytěžit celý. Co to je? To asi nepočítá jako mob. Jo, to je asi nějaký... To jsou kojoti. Já se asi ochočit jako normální pes, protože... je také... Já si udělám čestku, protože chci vytěžit tenhle strom. Si udělám čestku a tak teď jsem tady malým zahučel. Slepice, jenže si je můžu rozmnožit, ale také chci tady takhle. Já si zkusím štěstí. Tak jsem jenom trefil slepici další. A tady je konečně to, ale také si vytěžím na čestku Tohle celý musí obět, takže... A nebo jenom tohle, nevím. Můžete to klidně chvilku přeskočit. Třeba 20 sekund. Dobrý, tak 3, 2, 1. No tak jste to nemuseli přeskakovat, tak já mám iPhone, takže dobrý. A už to za chvilku bude. Takže... 3, 2, 1, teď. No. To nechci těžit znovu. To je vážně jako... Už to mizí, ale tak ono se to ještě nepopracuje. Už to neprodukujte. My už teda dnes máme trošku. Tak, myslím, že to bylo nejedno, tak nic jsem nezískal, takže jdeme zpátky do vesnice a jdeme to tam vytěžit. Střih. Teď, dobrý. Dívejte se, kanec. Teď se mě asi nebo... Oh, shit! Kámo, ten malej, ten je zlobidlo, kámo. Zlobidlo, ne. Oh yes. A teď nevím, kudy je ta vesnice. Tudy asi ne, protože teď jdu zpátky, teď jsem si to rozmyslel. Tak, nikdy mě neviděli, zapomeneme na to, počkej, už na mě. Kanec! Kančík. Chcípni. Mňam. Žrádýlko. Co to je ta včela, vidíte to? Nevím, jak se to přibližuje, ale dobře. To byla rainbow včela. Jo. Ok, tak už se to pokácelo. Takže jsme to neviděli, takže super, no. Konečně doufám, že si můžu konečně udělat tu sekerku, ale mám tady hodně styků, takže asi dobrý. Mám hodně stone. Ne. Crafting. Počkat, proč? A můžu konečně něco pokácet nebo někoho zabít. Dobře, ale hlavně jsem chtěl udělat tu truhlu. Ano.
Tak teď to tady všechno naházím. Aha, tak ono se tam všechno nevejde. Tak vezmu sekr. Abych tady teď zůstal takhle. A vlastně teď bych se rozloučil. Už to tak, čau.